tři, dva, jedna, start! Je to jasný, je to jasný. Myslím si, že se dneska Svinice budou mít. Čas asi, byl ve mně čas? Vzdálenost. A to na nás byl zvak, jo? Bude tady někdo... 8! Slyšeli jste to všichni, 8! Kolik prdel si dostal? Tak. 2, 1, start! To je 8,5 metru. Typuju. Tři, dva, jedna, start! Je připraven, Milan? Je připraven. 3, 2, 1, start! Milane, jdem! A to bylo pěkný. Tam bude možná úraz. Dále si celý? Jo, dobrý. Dobrý, dobrý to. 7,5. 7,5 metru, Milan. Šťastně se řadí na čtvrté místo. Průběžně pořád. 3, 2, 1, teď! Připraveno? Časomíra připravena? 3, 2, 1, teď! Dobrovolně, dobrovolně. To bylo teplo. Takže 3 metry. 3 metry. Můžem. 3, 2, 1, teď! No ale bylo to z těch padajících asi nejdál. 10 metrů, výborně! 1, teď! Pojď do toho! Jedenáct metrů. 3, 2, 1, teď! Opa! Hezká šipka. Boč. Bude nějakých 13, ne? 14. Thank you.
14. 16. 14. 14. Připraveno. Můžeme startovat. 3, 2, 1, teď. Typo. Všechno dobře dopadlo. Výborně, potles pro ně. 3,5 metru. Vypadá to na Karla? Je to Karel. Karel vyměnil kamion za kolo. Tak Karle, připravit. 3, 2, 1, start! No, tam bylo nějaký pivo už. Ty 2 metry. A 4 centimetry. 3, 2, 1, start! Ano, jak to tady říkají lidé, velká taktika. Jo, to možná o trošku přišlápnout a vypadalo to dobře. Deset, devět, jedna, teď! Nepřejel. Kolik metrů? 8? 8. Vyzdala mi tam skvíče. Šumová ti tleská. Jajajaj. Devět metrů. Vypraveno. 3, 2, 1, teď. Pojeď, pojď, pojď! Skoro do telemarku. Pěkně to bylo. To bude nějaký hřinář. Vale. 11. Tak prej konec prvního kola. Zatleskáme vše účinkujícím a budeme doufat, že se k nám za 15-20 minut dostaví na kolo druhé. Děkujeme za přízeň. Je připraven, jo? Tak jdeme. 8 metrů z prvního kola, jdeme do druhého. 3, 2, 1, start! Tam byla nějaká limonáda. Metry máme jaké? Pět. Připravit se. 3, 2, 1, start.
Ne, to by pivo, jo. Dva metry. Tři metry. Tak tři metry. Jako v prvním kole. Tři, dva, jedna, teď. Potěšením jsem chtěl říci, že mu že ti nejde jenom basket, ale že i přejdeš tu lávku dvakrát. Nevadí. Ještě si řekni ty metry a... Řekneš ty metry nebo ne? 47? To je pěkný. To se narodil můj táta. Připraven? Už jede, aha. To je prakticky stejně jedno. Ale drželi jsme ti palce, Milan. 6. Nevím. 8. Zlepšení má. O půl metru, Milané, si lepší. Míra Ullmann. Podívej, až dokončí sexuální hrátky ve vodě, tak potom pojede u další. To je výřivka, Milané, viď? To je výřivka. Říká, že tam chvíli bublinky, ale vlastně jsou tam sinice, no to je jedno. Tři, dva, jedna, start! Zase ne? Už jo. Je to hodně formy. Můj rok je lepší. Deset metrů. Můžeme, jo? Tři, dva, jedna, start! Tak to je minus dva metry. Metr. Hozenou rukou. Petr Selnar. Petr je připravený. Můžeme startovat. Tři, dva, jedna, start! Ještě jde. Tak znova, vynulovat. Máme vynulováno. Je, teď! Skoda, a dobrý. Hezký výkon. Tak si řekni metry. Kolik? 42? Vydej tu žábu. 42. 3, 2, 1, start. Pět. Asi. Asi. Pět. Tři, dva, jedna, start!
Tak to je 9, možná. Ale dva víc, to bude 10. Devět a půl. 3, 2, 1, start! Je tam vyloženě zlepšení. Šest metrů pro Karla. 3, 2, 1, start! Výborně! Super! 2, 1, start! Šlapej! 12, 13, 14! 15! Kolik? Tak 14. 13 metrů? 14? 14. 1, start! Metru máme 8. 9. 10. 11. 9. 3, 2, 1, teď! Pěkný skok. To byl poslední účastník. Ještě si poslechneme metry. 14. 15. 13. 12. 13. My to zlepšíme do budoucna. Tady budou černosový domůča. Takže můžete zatleskat všem zúčastněným. Bylo to krásný, bylo se na co koukat. Teď už přijde to horší. Teď už přijde to horší a po 10. hodině přijde to nejhorší. Hezký odpoledne. Mějte se fajn. Dobrý to je. Tak, třetí místo je Horník Míra Milan Martin. Martin Horník. Martine, přijdeš, příští rok přijedeš, ne? Přijede, výborně. Druhé místo, Michal Podestát. Dvanáctička, hezky. Gratulujeme a na prvním místě se umístil? Je to možný tohleto? Míra Ulman jako minulý rok? Je to tak? A říká tady Petr, že nebyl malej Kuba Selnar, tak takhle to dopadlo prej. Míra určitě trénuje po nocích tady. Tak všichni ti gratulujeme, bylo to pěkný.
chodit, ty vole. Dáme s patrou, jo. Počkej, Jopíro, teda ještě tady odsaďat. Ještě budou za chvilku spanilé jízdy. Se sudem na zádech. Jo! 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 Teď to dáš! Absolutní vítěz!